Od Lidsko-Ústecká Heranová ulice i nedaleké prostranství pod Kotelnou se už může chlubit 40 nových parkovacích stání. Ty tvoří vegetační zámková dlažba. V prostoru mezi Mazánkovou a Družstevní ulicí vyrostl nový chodník. Celkové náklady z rozpočtu města představovaly necelých 2,5 milionu korun. V těchto dnech se pracuje také ve Volkrově ulici, kde město řeší neutěšenou dopravní situaci mezi vozidly a chodci zde bydlící a směřující převážně do Volkrova údolí. Ta investiční akce zahrnuje vybudování nového chodníku a zároveň se zde legalizuje 8 parkovacích míst. Ta akce byla v tuto chvíli zahájena. Náklady z rozpočtu města na základě výběrového řízení představují 1,5 milionu korun. Hotovo by mohlo být koncem září.